Takže čau lidi, já jsem Tommy a mám nový účes. Čau lidi, já jsem Answer. A my vás vítáme u našeho dalšího duo vlogu. Yes. To funguje. Ty pič. Víte, co to je? To je sperma. Takže já vás vítám. Já vás vítám u dnešního vlogu. Jo! Ona mi to dala zdarma! Takže sorry, že tady to video bylo kratší. A když jste chtěli víc takovýhle videí bez témata, tak dejte like a nebo odběr. Děkujem. A jestli chcete radši videa s tématem, tak dejte dislike. Děkujeme vám a protože se vám loučíme, takže já se loučím po svém čau. A já se loučím po svém čau. Oh jo! Jo! Už bliká baterka, mrtka! Už bliká baterka! Bliká baterka, ne! 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Já nevím, do piče! Kdo ti to dovolil, jebo? Já nevím! Moje lásko, já tě to...